nic hrozně sedět nebude. Jo? Tak, co nejvíc vrt, pomalu budeme dýchat. Hodně vody do pusu. Naštelové. Já nic nedělám. Neboj. Nic hrozně sedít nebude. Já si to tam jenom takhle nasadím, takhle se opřu. Dobrý, všechno? Tohle nebolí přeci, ne? Nebolí to. Tak, já si tady jenom opřu ten prst. A budem tlačit, jo? Tak, dobrý. Trošku víc odevřem pusu. Tak, a jenom to tlačíš. Šop. Ještě. Horní, horní, horní. Dobrý? No. Tak, a už je to jenom takhle dovytáhne. Jeden. Všechno dobrý? No tak. Jak jsme se uvolnili na jednou. Super. No, že to vlastně není nic dobrýho, že jo? Tak, jdu na druhou stranu. Tak. Tak, já si to musím jenom takhle opatrně navléct. Tak, a to stejný, jo? Teď to bude jenom tlačit. Kdyby cokoliv, samozřejmě klidně se ozví, teďka nás když tak zbije. Tak. Nebude důvod, že jo? Taky si myslím. Tlačí to. Táhne to. Tak. Druhej. Super. No, taky uvolnění prostě. Dobrý, ne? No tak horní jsou venku. Tak to nebyla žádná hruza, ne? No, škoda, že jich nemáš víc teďka, se říká, že? Tak, dobrý. Sama. Tohle neřeší. Děkuju. Tak, půjdem na ty spodní, jo? Tak, já teďka budu takhle za tebou. Tak a úplně, promiň, úplně stejně, jo? Tak, nasadíme, opřem se. Tam je celá ta ruka. Dobře. Dobrý. Tak, hodně odevřít, hodně, děkuju. Si jenom opatrně tady zatáhnem, jo? Je tam je to zapáčený, toto. Nebo nic se neděje, jo? Ten zub už tam nedrží, já jenom potřebuji opatrně vytáhnout ven, on je tam zapáčený, vezem mezi těma zubama. A i s ocáskem. Tak, všechno dobrý? Tak už jenom jeden. Dobrý, ne? No, paráda. Souhlas mi zapomněj. Ten dořešíme pak, jo? To mě jenom napadlo vždycky. Tak, jdem na ten poslední. Tak, nakonec to vlastně bylo super, ne? Hodně bude vzít, hodně. Super. Naštelovat. Tak. No a někdy to jde i takhle. Omlouvám se. Klouže to. Pardon. Jo, děkuju. Omlouvám se, trošku jsme zašpěně vidíš, no? Ať nečeká, že to takhle vyklouzne. Dobrý.